Ahoj. Ahoj, já vás vítám u mého prvního dílu, druhého dílu z Robloxu tady. Tak, jo. Jasně, běhám, jo. No, zlávo, jasně. Teď to mi to docela hodně jde. Cože, já jdu dnou, já chtěl. Jsem na tom dobře. Ještě ten Karel tam. Počkej, já jsem na závodě, aha. Tak to jsem celý projel. Ne, neprojela jsem to dál. Tam je červená. Ale to je červený 10 stepů. Vždycky jak tam nějaký červený je, tak já ho musím vzít prostě ne. Jo. Jasně, jasně. To jsem. Celkem nespoctivý červený. Jsem rád, že mi to tak jde teďka. Zrovna na natáčení. Kam? Já jsem to mohl takhle vzít. Mám lepší hraní. Já jsem mu nedal. Škoda. Mám ho. Ale já zkusím ty lidi. Tady musím do Robloxu zapojit parkour. Tady nese. Tamhle. Až tam vylezí, tak tam budu se dělat parkour. Oh jo, já miluju parkour. A tady bude parkour. Pum. Jo. Tak tady asi mám, jo. Tady je parkour. Oh, tady mám to ují. Ano. Na. Už to nedostal. Jo, tady. Tady se. Tam mám dostat. Ne. Boom! Wow, do vody! Jo, jo. Jdu za vody. Čekám na vás hoci. Kolik vás tady je? Měli? Jeffrey, nevím. Jeffrey? Jo, Jeffrey. Kámo, tak se popadám, jo. Ne, vždycky jim dal Jeffrey. Vždycky jim dal koně. Pohloupit je s ní. Není kouknulka na tom. Jo, vole, nade mnou je. To ještě víš, ne. Tak jdu to, jdu zpátky. Tak se zbírat vody radši. Já jsem docela rychlejla. A neumím Roblox ještě. A Roblox neumím lidi. To je nefajn. Těší tu hudbu, ale mám na půl 10 tabel, takže já nemám už dlouhý nechty, tak na to nejdeme. Tohle ne, tohle jsem neudělal právě. Takže jsem nadskočila zase do sebe, prostě tam. Já jsem ten tým na rampu asi. Jo, jasně, no jsem to stepů. Já to vidím červené záda. Ale se chci zkusit do těch 25 speedů. Tam jsem to nedobit. Tady jsem někdo viděl červené. To je jedno, to tady bylo. Pojď na závod. Ne, no ladno závod, mám já. To nebyl dělal, musím to závod. Tak já běžím sám na. Tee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 e
So, I think that's blue. Okay, so we're gonna take a diamond. I think there's a speech in the map that I'm on. So I'll just get the lady away. Dneska hudba teď bude podle mě. No, teď to začíná. Jak jsem to vůbec? A
teďka netočím mašinky, až u mě bude možná Josef Boulter. Já jenom, že Josef, ne, do Josefovi Boulterovi, on má kanál a nemá videa. A bude mít videa. Budu mít tím. Já vám to napíšu asi do popisku, možná i do komentáře. Kamo, tady je tolik věcí a nevím, co mám rád říct, tak se pozdu. Jo. Jasně. Já jsem v dobré pozici, tady 5081. Tady 5081. O, tady... 9000 milionů má 5000, tak jen na mě nemá vůbec. Jo? Závod, jako závod. Nevoláme. Aha, to můžeme. Ne? Jak se to dostanu prostě? Já možná nebudu. Loči, já musím. Lidi, já musím. Musím se zachránit. Ej, doběh jsem. Už jsem zostavil, děti. Už jste neviděli, tak si přitočte toto video. Jo, diamant. Ty diamondy, tam prostě plenu, nevím, co musel. To závodě asi zase ukončím video. Mám červenou. To závodě dole. Už počkám na závod. To je 6 sekund, jo? OK. Leaving your magic stone. Yes. No, I don't see the road. No. That's good. Lorena, put here, Lorena. Never. Touch. Will you still die? It's in the people. No need to leave the game. Choose! No nic lidi, to se vrátím, no nic lidi, doufám, že se vám toto video líbilo, dejte like, pokud ještě nemáte můj odběr, tak ho dejte, zatím čus.